Bílí tygři Liberec děkují generálním partnerům Syner a Home Credit a nejvýznamnějším partnerům Adidas a Lyon Sport, FCC Environment, Autotrend, Global Assistance, O2 TV, Kartek Liberec, Liv Group, Federal Cars. Nutno říct, že od chvíle, co si odešel do hokejového důchodu, tak si vyzkoušel mnoho nových rolí, si generálním manažerem české hokejové reprezentace, si také čerstvý otec, gratuluji. Mm-hmm. Mimochodem, Petře, gratuluji také k tvým narozeninám včerejším. Díky moc. Až to máme odbité hnedka takhle na začátku. Která ta role ti je nejmilejší? Já samozřejmě, tato otázka je trošku návodná, jo, ale... Jasně, no tak samozřejmě to, že jsem se stal poprvé vlastně v mém životě otec, to je prostě nejvíc. Každý táta nebo každý rodič ti tohle asi řekne, že prostě ty děti do té doby, dokud tě nemáš, tak nevíš, o co, asi do určitě samozřejmě, že víš, tak nějak jako o co tak nějak přicházíš, ale opravdu, když se ti narodí to první dítě, tak se ti změní úplně celý svět, celý život tvůj a vlastně žiješ pro to dítě a to je asi to nejkrásnější, proto ve finále tady asi jsme, že jo. A takže pro mě tohle z toho je naprostá prostě top, to žádný zápas se tomu nevyrovná a jako co jsem při porodu jako zažíval, takový adrenalin, tak to se mi nestávalo ani při zápase, takže to je to, co se týče... To ještě nic není oproti tvojí partnerce, co zažíval. No samozřejmě. No když jsem ji jako přitom pozoroval, tak ta její euforie byla trošku jiná než ta moje. Takže jo, a jsem teda rád, že jsem u toho porodu, já jsem o tom přemýšlel a nejdřív jsem nechtěl jít, ale pak jsem tak nějak jako změnil trošku názor a spíš musím říct, že mě manželka k tomu ne přinutila, ale bylo to její přání a musím teda říct, že jsem rád, že jsem u toho byl, protože pak si člověk o to víc uvědomí, čím si ty ženy procházejí a to ne, že by samozřejmě já vůči ní mám obrovský respekt, ale po tom porodu si myslím, že se to prostě znásobilo, protože to není pro ně jednoduchý. A samozřejmě některá ta maminka má trošku jednodušší porod, některá složitější, ale takhle... pochopil jsem, že jednoduchý porod neexistuje, takže to je takový jako obrovský jakoby klobouk dolů před všemi maminkami, protože když tam opravdu u toho porodu nejste, tak si to nedokážete si to uvědomit a prostě to nevidíte, čím oni si prochází. A ten první moment, ten je k nezaplacení, když dostane, aspoň u mě to tak bylo v mém životě, že vlastně hned po tom, co od maminky putovali moje ratolesti ke mně, taky to je velmi silný. No, to asi to podobně. Jsou obrovský emoce, to prostě to vám vylítnou slzy, nebo aspoň mě teda nekontrolovatelně, prostě to je něco nepopsatelného, co to je prostě za ty pocity, co prostě máte, protože tak nějak vidíte tu svoji přítelkyni nebo manželku, jak to nosí v sobě a najednou to držíte v ruce a je to, říkám, je to asi nejhezčí pocit na světě.